Čau, já jsem Peca a hádám, že většina z nás tak nějak tušíme, že noční vlaky existují. Ale jeli jste někdy takovým nočním vlakem? Myslím takový ty vlaky, co mají lehátka a dá se v nich teoreticky pohodlně vyspat? Já ne. A podle Instagramu ani mnoho z vás to ještě nikdy neskusilo. A tak vítejte u videa, kde se vydám nočními vlaky na dálný slovenský východ a uvidíme, co nám to přinese. Kdybyste mi řekli, že tady se dostanu, když pojedu nočním vlakem s Českýma dráhama, tak... No a zážitky nám přinesou nejenom vlaky, ale bude toho mnohem více. Tak pojďme na to! Na začátku natáčení tohoto videa jsem měl tolik otázek a tak málo odpovědí. Jaké to cestování je? Dá se v tom vlaku pořádně vyspat? A kolik se vlastně stojí? No? Pojďme si koupit jízdenky. No, říkám si, že takové cestování vlakem sám může být fajn, ale dneska v tom videu nebudu sám. Přichází Monika, a.k.a. Monica. Dobrý den. Jak jsme se poznali? My jsme se poznali ve škole. Údajně jsem měla krásné prezentovací schopnosti, na základě kterých si se mě rozhodl oslovit. Jo, prostě jsme spolužáci a Monča měla strašně dobrý projev, tak jsem jenom pochválil, že má dobrý projev a zjistil jsem, že točí taky na YouTube a že má vlastní podcast a TikTok a také věci. Tak jsme si řekli, hej, jsme dva tvůrci, tak pojďme spolu podniknout věci. Tak spolu dneska vyjedem do světa. Nočními mezistátními vlaky se dá z Prahy dostat do několika měst Evropy. No a my jsme se rozhodli, že pojedeme navštívit naše bratři a Slováky do Košic. Košice mají ultimátní výhodu v tom, že tam jezdí dva čeští dopravci. Český dráhy a RegioJet. Napadlo nás tady, že to uděláme jako srovnání a jedním dopravcem pojedeme tam a druhým zpátky. Pro naše cestování si vybereme ten nejvyšší komfort, který jednotliví dopravci nabízí. A České dráhy mají prý deluxe, úplně že dokonalý kupéčko, kde máte dokonce vlastní sprchu, záchod. To zní jako hotel na kolech. A pojedeme 10 hodin 20 minut, 705 kilometrů. Tolik hodin spal. Uřídit za 2800 korun. To by mohla být dobrá letenka docela. A jdeme na stránky o RegioJetu. Jo, a tady teďka ultimátní výběr a my jdeme... do toho nejlepšího. Lůžko vlastní kupé za 3500. Právě jsme investovali 7000 do našeho výletu. Bude to krásný. Já doufám, že to bude stát za to. Máme 9:30 na hlavním nádraží v sobotu večer. Mně to přijde jako velice neobvyklý čas, jako v životě jsem tady nebyla. Já jsem tady nikdy nebyla v 9:30. Má to být 22, 13 tamhle, nástupiště 4. 23, tak jde na nástupiště, on tam bude dřív si myslel. Byli jsme plní očekávání. To je krásný začátek výletu, když už nefungují eskalátory, co ještě se pokazí. Ale máme tu ten vlak mega brzo. Počkej, šik, on je tu už půl hodiny předem, předem ho tady máme. Je to fakt on? Jo, to je ono. První pocity, je to o dost menší, jo, je to o dost menší, než to vypadá na fotkách. Počkáme, než se vlak rozjede, než se tady ustálí a pak si uděláme nějakou tour tady tím naším kupéčkem. Ono fakt, to kupéčko je tak malé, že když mám široký objektiv, tak to vypadá hrozně skromně. Tady na vrchu je to aspoň něco prostornější, ale dole je to teda titěrnost. Já si připadám, že jsem jako v nějakém sudu nebo něco takového, že prostě, abych něco viděla, tak musím koukat jenom nahoru. Tak jo, toto je náš současný výhled, kde dole je prostě fakt propast nějaká a my tady máme aspoň nějaký prostor. A máme tady hnedka na posteli byl položený balíček deluxe. No a součástí tady toho deluxe balíčku byly pantofle, mídlo, kartáček na zuby a pasta. No a ze začátku opravdu jsme byli překvapeni rozměry toho kupéčka, které byly při nejmenším skromné. Když tu takhle sedíme, pojďme se nám zastavit na tu absurditu, co se právě teďka děje, že je prostě 10 večer a sedíme v úplně titerným kupéčku dva spolužáci, kteří jedou na výlet. A mě ale udivuje, že my se jako fakt to se třeba po sedmí, co se vidíme. Jo, neviděli jsme se tolik. Prostě já jdu s cizí holkou. Zatímco vlak s námi oháněl první kilometry, my jsme si začínali zpříjemňovat náš večer. Let's go! Kupé jsme si vyzdobili příjemnějším osvětlením a hnedka ten prostor získal lepší nádech.
Objednali jsme si teda na Véču dvě piva a na půl si dáme řízek, který okoštujeme. Říkám si, že se hodí poznamenat, že tyto dvě piva a řízek nás stály 277 korun. Musím ale říct, že jsme se z toho v pohodě najedli a při té večeři výhledy před oknem i za oknem. Tak si lidi řeknou, wow, toto je úžasný. Posledních pár minut, pár desítek minut, tady máme v tom kupečku úplně zhasnuté a jenom se koukáme na krajinu. Myslím si, že oba začínáme se trochu tím unášet. Je skvělý to, jak jsi říkal, jak to máme prostě jako fakt z postele, jako takhle obrovský okno. Mít prostě jako u hlavy potom třeba, až budeme spát. Jo. Ležet tady prostě, ležet a koukat při tom, jak se ti před očima mění krajina, je nádherný. Yes. Večer byl velice fajn. A ráno? No, dobré ráno. Moje, kolik jsi spala hodin? Hodina a půl. Já jsem naspala asi také 3 hodiny, takže je to dobré ráno v rámci možností. Ale Slovensko nás vítá krásnými výhledy, tak se to dá. Petr je teď ve sprše a já se tam taky chystám, protože sprcha ve vlaku, to chci zažít. Ta sprcha je skutečně stísněný prostor, že až nám to dělalo problémy, to na naše kamery nějak rozumně zachytit. Právě se nacházíme v koupelně. Opět nejmenší koupelna, když jsem kdy byla. To se nevědou dva lidi. Nebo vědou, počkej. Ty jsi se jako chtěl sprchovat sebe, nebo to koupelně. Si píš samo. Tak to. Náhodně umyvadlo umístí. Posuvný, doprčit. Na večer to působilo ultra stísněně, no ráno už se to docela dalo. Ale jako super. Můžete si nastavit teplotu vody, je to fajn, je to moc fajn. Musím podotknout, že udržet si pořádek tady v tomhleto malém prostředí není vůbec jednoduchý. Nám se to nepovedlo. Každopádně máme zhruba hodinku do příjezdu do Košic. Za chvilku se nám bude podávat snídaně, takže musíme tady ten náš pokoj nějak přizpůsobit a nechť hody započnou. Mít snídaně až pod nosem je pro mě jako studenta poměrně nestandardní záležitost, ale že příjemná záležitost. Když to kafe je takový. Ne, takový, ale. Je to takový kafe, prostě co tě fakt nakopne. Ale kopancem do břicha, ne, tyjo, na to, že to byla vlaková snídaně, tak to vlastně docela šlo. Dobře jsme se najedli, no a jelikož už se Košice blížily, museli jsme začít balit. Moni, řekni mi jenom, kolik tady máš sebou kalhotu na ten jednodenní výlet. Protože já se tady snažím uklidit a tady jsou jedny kalhoty, druhý kalhoty, kalhoty. No mám 3 kalhoty. Máš 3 kalhoty. Jo, bych se mohla rozmyslet. A dvoje kraťasy. Kdyby náhodou bylo horko, že jo? České dráhy. Pěkný, moderní vagón, sprcha, záchod v kupéčku, paráda. Pan Stewart, který nás obsluhoval, byl takového trošku striktnějšího rázu, ale zas do nočního vlaku se mi to hodí, přijde mi to adekvátní, takže v pohodě. Občerstvení, snídaně, velice fajn. Cena za jízdenku mi přijde odpovídající a tím pádem všecko dobré. Za mě jako laťka je hodně vysoko a byl jsem zvědavý, jak se s tím popede RegioJet. Ale teď jsme byli v Košicích. Ráno. A RegioJet nám dal zpátky až večer. Když jsem mámě napsal, že kde se nacházím zrovna v tu chvíli, tak ona mi odepsala ok. Tak opatrně jste na Dálném východě. Vítejte u takové pasáže, kdo přežije 12 hodin východního Slovenska, edice Košice. První pocity po prvních 5 minutách jsou také, že leden je jeden z těch slabších termínů na zvolení pro návštěvy vlastně jakéhokoliv města. Ale tak třeba nás to ještě překvapí. Hokej Monču moc netáhne. Košice v neděli ráno k nám nebyly moc vlídné. Město bylo prázdné, šedivé. Zpočátku jsme z toho neměli nejlepší pocit. Není to špatný. Dá se, že? To je to jediné, co se tady dá dělat. Stát na slunku. Ne, tyjo. Nebylo to tak špatný, nacházeli jsme tam i pěkná místa a náladu nám zlepšovala třeba návštěva galerie abstraktního umění. Zašli jsme si do kavárny a taky si poslechli mši v maďarštině.
Vydali jsme se na zdejší asi prý nejkrásnější výhlídku. No a odměnou za vyškrábání si do stísněných schodů nám byla vyhlídka na druhé největší město Slovenska. No a v danou chvíli máme 13 hodin a 10 minut a vlak zpátky, ten druhej RegioJet, nám jede až v 9 večer. A hraní si jen tak s kamerou na věži je sice fajn, ale chtělo to ještě nějaký plán. Dal se na Instagram výzvu, že jestli někdo z mých sledujících není tady z Košic a jestli nedáme nějaké srazy. A pár lidí se ozvalo. Vybral jsem jednu slečnu s jejím přítelem. Za pár minut by měli dojet tady do nákupního centra. Oni nám řekli, že pro nás mají připravený nějaký program, ale neřekli co. Bude to náhodný. Tady by to chtělo zase takový to upozornění, tohle nedělejte. Nescházejte se s random lidma, který jste v životě neviděli. Jo, nemusíte být nejlepší nápad. Tak si ze mě neberte vzor. A teďka ten střih, jak už jsme s lidma a děláme strašné věci, úplně patří nám Slovensko. A je to tak? Už o pár chvil později jsme byli na dálnici a před námi se v dáli rýsovaly Vysoké Tatry. Jako tohle nevymyslíš. Jak to může být tak pěkný? Nacházíme se ve Starém Smokovci. Jak jsem napsal na Instagram, že jestli někdo nechce něco podniknout, tak se ozvala Vicky s Martinou. O, teďka si spíš říkám, jdeme dobře. A já teda pozrám, že ty je ta lanouka. Zimní radovánky mohly začít. To, jak se nám ten výlet vyvíjí, je úplně přes všechny moje očekávání. Toto je místo hryběnok a výstava ledových soch. Kdybyste mi řekli, že tady se dostanu, když pojedu nočním vlakem s českýma drahama, tak... Je to strašná zima. A to nádherný. A strašně baví to, že prostě kde jsme, jako jak se to vyvrbilo. Je to tak random. Tady to je tak nádherný, boží. Oba s Petrem přemýšlíme nad tím, jak je to bizár, že prostě jsme jen tak jeli do Košic, jsme tady s random lidma, kteří jsou skvělí a koukáme tady na tohle. Já to ukážu. Petrové boty. Jsou skvělý. Je o zábavu postaráno aspoň, že to není nuda, víš co? Podívej na ten pohorek. Jak to zachytíme? Toto nejde mobilem. Počkej, dívej, mobil to přitáhne. Úplně poslední okamžik dnešního dne. Video, boom. Krásu Tater při západu slunce sice zachytit jde, ale co se těžko předává takhle přes tu obrazovku, je ten pocit, když si člověk uvědomí, že to vlastně není ani 16 hodin, co vyjel, a už má takový kvantum zážitků. S Vicky a Martinem jsme si sedli. To vidíte, jak Češi a Slováci si rozumí, že jo? Excelentní symbióza. Čas odjezdu našeho vlaku se ale blížil, a tak jsme zamířili zpátky do Košic, kde jsme ještě poklábosili nad lahodným slovenským pivem, který byl reálně dobrý. A hlavně, Vicky a Martine, děkujeme za vaše pohoštění. Fakt díky za to. Míříme s Davem na náš vlak RegioJet. Jízdenka je o poznání dražší. Otázkou je, splní to i očekávání? Bude to ještě lepší než ty české dráhy? Mám pocit, že to nebude takový luxus, jaký to byl předtím. Tak to je... To je odosmečí luxus. Co si děláš, proč si tady tady postoj? RegioJet, no za nás, dost slabý. Už na chodbě je vidět, že je to o poznání starší vůz. Tohle to si s českými drahami vůbec nemůže tykat, no a fakt, že i tento prostor už z výrazu Monči je vidět, jak je to skvělý. 4 lůžka, ačkoliv tam máme rezervovaný jenom pro nás dva. Na spodní postel si člověk nemůže sednout, tady si člověk nevejde. A na vrchní postel si člověk taky nesedne, protože tady má poličku. To je to nenaplnilo naše očekávání. Ani služby nebyly nějak moc dobré, jako z nějakého důvodu se ve vlaku vůbec nepodávaly teplá jídla, i když to v menu bylo. Snídaně je takovej pidi croissant a džus. Jako na tu laťku úrovně, co byla nasazena, se ten vlak možná tak jako zdáli podíval, když projížděl pod Tatrama. A tohle to nás stalo 3450 korun. Takže vyhozené peníze? Za mě
Ne tak úplně. Ono totiž záleží, jak se na to člověk dívá. Jo, ale co bych zmínil vlastně. Ačkoliv jsme za tento výlet uvalili docela dost peněz, tak ta hodnota toho dnešního dne byla úplně úžasná. Za 33 hodin jsme urazili přes 1600 kilometrů. Zažili jeden den opravdu naplno, poznali dva nový kamarády a já se přesvědčil, že mám docela v pohodě spolužačku. Z tohoto výletu taky Monča točila vlog na její kanál a zároveň na jejím kanálu již najdete podcast, který jsme spolu natočili loni v prosinci. Moni, já ti tímto děkuji za krásný výlet a s vámi diváky se loučím. Tak doufám, že se vám video líbilo, na vaši odezvu se budu těšit v komentářích, no a do té doby, než se vidíme, tak se mějte fajn, čaute.